Takže zdar lidi, já jsem Mexi Trvan a se mnou je tady Nakaši. Čau čau. A vítám vás u další epizody Mrtvé planety. Je to tak? Je to tak. Je to tak, on se mnou souhlasí, dámy a pánové. Od minule tady proběhla, no vlastně tady neproběhlo za stolik změn, já bych jenom rád řekl, že jsem vyvraždil tady chobotnice a postavil jsem jim tady kalamáry pomník, takže snad se ti líbí Nakaši. Ježíš Maria, no. Jo, až takhle. To je hezké. Já jsem se rozhodl, že jim tady totiž udělám takovou cestičku, teda jim ne, jako nám udělám takhle přes ně cestičku, budeme chodit, jak se říká, přes mrtvoly do nedru, to je dobré, ne? No, až jako takhle doslova, no, tak to je hezký, to je hezký. Já jsem si říkal, že by to mohlo být docela hezké. No, v každém případě, dneska konečně zatočíme s Leonardem, alespoň doufám, budou z nás velký Demon Huntři nebo Pokémon Huntři, to je úplně na vás. Připravil jsem docela dost lektvarů, takže já už si je teďka vezmu k sobě, ale ještě předtím bych vám mohl ukázat, jak jsem to vlastně dělal. Udělal jsem si tady tři kotlíky a vždycky jsem přidal jednu přísadu do všech tří, s tím, že tedy mám na sobě Witch's Robe, která mi dává větší šanci na to, že dostanu víc lektvarů, a mám u sebe ještě Witch's Head, to jsme si kraftili společně. Obojí to má docela jednoduchý momentíček, jednoduchý crafting, ale vy už tohle to znáte. No a tak jsem přidával ty přísady stejně jako to vlastně udělám teďka. Etune Stone se dává úplně nakonec, pokud to chcete udělat silnější, ale to už jsme si taky říkali. Tak a přidalo mi to, bohužel jenom tři lektvary, no ale to nevadí. Vidíte, já jsem tady teda strávil docela dlouho, ale Nakaši taky, ten si pro změnu připravoval zase enchantování, viď? Jo, jo, jo. Tak nějak jsem se v tom úplně vyžíval. Je mi to jasné. No, v každém případě, jestli všechno stihneme dobře, tak si dneska ještě ukážeme, jak se vlastně odstát vlkodlakem, chápete? No, jo. Jo, chápe, tak dobrý, tak to jsem rád, že tomu rozumíš. Takže se odstaneme vlkodlakem, nebo možná, když to spletu, tak se odstaneme upírem, nebo alespoň teda já se odstanu vlkodlakem na Kašine, to by byl omyl trošku. Ty už to máš vyexpené, viď? No, ano, hlavně aby nám ale neodstávali uši. No to ne, to by se potom muselo šít a muselo. Hele, já si tady odložím nějaké věci, jestli chceš, tak si taky něco odlož. Čekaj, toto si vezmu. Tak, hele, důležité je si pamatovat, že vevnitř téhleté ohrádky se nám nemůžou spawnout zombíci ani creepři, takže pokud nějakého uvnitř uvidíš, je to jenom klam, co dělá ten démon, dobře? Dobře. Tak, já doufám, že budu mít tyho dost... Tento noncu na, jo, mám na nějaký chestplate, takže to je v pohodě. Odložím si teda, co nepotřebuju, a naopak vezmu si do ruky to, co potřebovat budu. Hele, to by dám taky nějaký lektvary. Vem si pokud možno od každého lektvaru dvě kupičky, alespoň. No, dobře. Možná, hele, klidně i tři. Pamatuj si, ty modrý, teda ty zelený, nesplit to, jako já teďka. Ty zelený okay. Jsou proti přímo Leonardovi, ty mu ubírají životy. Ty modrý, ty jsou proti těm modrým kuličkám, jo, podle toho si to pamatuj. Takže jo, modrý na modrý a zelený na Leonarda. Jo, přesně, já si myslím, že takhle je to úplně ideální. S tím, že já bych ti doporučoval mít u sebe ještě Flint and Steel, protože ti to pomáhá proti těm červeným docela dobře. Hlavně nepoužívej prostě tu zapalovací hůlku, protože to bys upálil i mě a to nechceš. Dobře. Kuši nepotřebujeme, já si myslím, že tohle stačí, ještě si připrav někam Artanu, pokud nemáš, tak já ti vytáhnu z tabletu. Jo, dobře, mám. Jo, super. Já s dovolením nastavím noc, ať nelítáme zpátky k tomu oltáři. He, čarodějnice tamhle. No, nevadí. V každém případě jdeme teda na to, můžeme? Jo, jsem ready. Tak jo, tak teda Leonarde, teď to schytáš, nebo aspoň uvidíme tak nějak. Tak sebejistě hezky na to půjdeme. Dobrý. Tak, ber to do něj a tě po něm. Snažím se, no už má o stovku životu dole, takže, počkej, můj meč, ten mi vrať, prosím tě. Počkej, já jsem to sebral, tady máš. Dobrý, tak už ho pojď zase řezat dál, to by mělo fungovat. Ano. Ty lektvary sice fungují i teďka na něj, ale necháme si jen na dobu, kdy bude mít třeba tu třetinu životů a my nebudeme vědět, jak mu dávat damage jinak. Už ti zase vracím meč. Když ty seš hodnej, že mi vracíš meč. Kdyby mi vypadly zuby, bylo by to horší. Ty bych ti taky vrátil. Hele, už jsou tady, chuligáni. Tak počkej, zapaluju. Ano. Tak, dobrý, červený už bude brzo tuhej. Zatím sekner zelenýho. Počkej, zelenej. No tak, zemři, už má malou životu, jenom dva. A sekej zatím do Leonarda, jestli to třeba už nejde, ono se to občas blbne a funguje to. Nejde to, bohužel. To je škoda. A dobrý, a už jenom modrý, takže na to potřebujeme modrý lektvary. Kde pak je modrý? Kam šel? Nevím, kam šel. Kam šel, teď tady teďka byl? On je tady vzadu, za ním, tady je. Kde za ním? Jsou tady dva. Aha, no tak to ne. Tak modrý na ně, ale musíš je nechat slítnout dolů vždycky. Ano. Tak, chuligáni, tu máte. Tak dva lektvary si myslím a bude to. Tyjo, i když jsem je udělal silnější, tak nevím. Ježišmarja, takových zombíků tady. No tak bacha, tyhle ty jsou asi reální. Hele, ale teďko už jsou asi... Ne, ještě žijou. Jaj. A ještě tenhle ten se tady zastavil... Jak se uhnul, ne? On hraje vybíjenou.
Chuligán. Lik dolů! Dolů poleť, já si vyplítám zase všechny lektvary. To je špatný, to nesmíš. Už to je dobrý, už to je dobrý. Tak, a do něj? No počkej, meč, dobrý, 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 pokračujeme. Tak. Tak. Jako dobrý, no, plítváme hodně lektvarů, ale naštěstí jsem tady stál asi dostatečně dlouho, jak tak na ten inventář koukám. No jako jsi na to, hele, 137 a 8 a teď by měl vyrůst, ne? Ještě musíme zabít tyhle cty, počkat, kde mám? Jasně, hodlavina, pojď. Tak pojď. Já jsem ho asi přehlídl, on asi v tom inventáři je, ale odpusťte mi to. Ne, to jsem nechtěl. Tak. Tak pojď. Počkej, a na to vlastně můžem zapnout tohle. Kulička chuligánská. To je pravda. Tady zase budeme mít bouřku. Hele, asi dobrý, hele. Dobrý? Ne, tak ne. Tak počkej, tak ho zkusíme zgranátit možná, ne? No počkej, ale tamhle ještě zelenej a modrej jsou tady. A červenej. Oni se spawnuli takhle zatím, no tak to potom jeho zelenej, počkej. No právě. Dobrý, zelený ho mám. Tak. Vem ho dolů, vem ho dolů. Beru ho dolů, beru ho dolů. Tak. Ne, počkej, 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 tohle to je, jo, je to harming, dobrý. Zapaluju. Dobrý. Jsou do toho celý zapálený. Tak, blbý je, že to zraňuje i nás, no ale naštěstí s touhletou zbrojí je to v pohodě. Tak. Ano, ano, právě si myslím. Tak, už tak. Jen červenej. Ještě trošku. Jinak psali jste nám hrozně chytrý komentář a to, že pravděpodobně jak nám nešel Leonard zabít, tak on si asi spovnul nějaké ty spirity dolů do jeskyně. To je popravdě dost možné, takže děkujeme. To byl já, tak další. Tady zase. To byl dobrý nápad. Jo, děkujeme za komentáře. Jako vždycky. Přesně tak, pomáháte nám. Tuplem teďka, když vlastně hrajeme módy, se kterými jsme předtím nepracovali, že jo? U Tinkers Constructu to ještě šlo, ale tady už je to trošku složitější. Ježíš Maria. To je masakr toto. Je. Yeah. Trefit toho zeleného, dobrý, už se mi to povedlo. Tak, počkej. Tak teď ty modrý ještě, on mě sbírá lektvary, Leonard. Tak, červené ještě. To už je mrtvej ten modrej? Jo, jo, běž řezat do Leonarda, já jsem se teďka líp trefoval, jestli to jde. Ještě to nejde. Ještě to nejde. Už? Furt to nejde, hele, tady je další modrej za ním. To si až srandu. On se to tady vždycky vytal, vytentí. No jo, on si ho tam schovává takhle. No, počkej, chuligán. Ale naštěstí teďka je ten souboj dost systematický, jako už víme, co máme dělat. No jo, vypadá to mnohem lépe teda. No jako než na začátku určitě. No. Počkej, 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 musíš ho nechat sestoupit dolů. Jo, dobrý, je mrtvej, pojď do Leonarda. Tak. Hele, dobrý, dobrý, jde to, musím ho umlátit pořádně. Doufám, že nic nevyvolá, prosím, pěkně. Vyvolává průjem, dobrý, dobrý, hele, dobrý, dobrý, hele, tak se. Teďka ty zelený. Teďko ty zelený, jo, pojď dobře. Na něj, pojď do něj. Tak. Pojď. Až na něj přímo to házej, tohle to už nejsou takový ty plynový. Házím, házím. Tohle to jsou úplně normální splash. Tak. Ty, mě se motá hlava. Ty, ale dobrý, už má skoro hrozně málo, 26. Musíme ještě ho dozabít pak Artanou, jestli se nám to povede, jo? Aha, tak... Počkej, já ho... Jo, mami, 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 počkej, já ho domlátím. A, ale ono to nejde. Aha, sakra, on sám teleportoval pryč. Hele, pokud možno ho musíme zabít Artanou, takže jestli můžeš, tak zkus zabíjet ty, já to taky zkusím, zapalujem. Vypadá to, že tady ani není modrej teďka, takže by to mohlo jít dobře. No hlavně se nám nesmí toho zase vylečit. Ne, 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 má málo. Počkej, já to zkusím. Já budu dočvachávat. Dočvachávej ho, já zatím zkusím zabít ty ostatní. Já potřebuji ještě lektvary. Červenej, červenej, červenej. Maria, potřebuji na dočvach. Vypije, že nám utekl z té ohrádky, no. No to jo, no. Se tady bude tak jako potulovat. Bude potulný. Přesně tak. Toulavá kamera s Leonardem, Nakashim a Citrónem. Tak hele, možná... Hele, teď mu nejde ani ubližovat tím lektvarem. To jako, to je špatný. To jsme si nedomluvili. No ale předtím to šlo, jo, on tamhle ještě má totiž jednoho červenýho. Akorát by po mně nesměl střílet ten skeleton. Tak. Tak, pojď červenej, chuligáne. Kam zmizel? Nevím. Ty jsi shiftnul, ne? Neodfouknul zvonka? Ne, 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 ne. Tak tím pádem zmizel, tak už by do něj možná mohlo jít řezat. Jo, jde to. Hele, pojď mi pomoct, klidně těma lektvarama. A sakra. Lektvarama. Tak počkej, dozabijem ho prostě lektvarama, už mě štve. Dobře. Kolik má životu? Ale oni mu neubývají. 31. Ubývaj. 24, 17, 18, 11, 4. Jo. Je po něm. Jo, máme to srdce. Oh, já mám jeho urnu. To jsem nevěřil, že někdy řeknu tohleto. Ježišmarja, Citrón je nadšený z urny. Tyjo, tak tohle... To doufám, že někdo vystřihne a pustí to v nějakou nevhodnou chvíli. Jo, já mám jeho urnu. Třeba na pohřbu nějaké tvé
postarší příbuzné. No počkej, já třeba to bude přímo můj pohřeb, víš co? Že jo, mám jeho urnu. Tak jo, hele, tak se portni na mě. S tímhletím srdcem, co teďka mám vlastně, bychom mohli získat Demon's Blood, pokud se nepletu, ale bohužel to nemá EMCčka, což je fakt škoda. Ale pokud se nepletu, tak když to dáte do tyhlety distillery, nejsem si jistý, možná se k tomu musí dát ještě něco, tak by to mělo normálně z toho získat tu Demon's Blood. No, pravděpodobně ještě něco, nebo počkat? Blood, no tak to, tady je hodně věcí, dobře. Demon, a už jsem to tam viděl. Demonic Blood, jo, takhle. Jo, a musí to tam být s Diamond Vaporem, což já tady aktuálně nemám. Mrknu na to, jak se to dělá. Pokud vím, tak normálně tam dáte diamant s Glastýrem. Ne, s Vitriol. No, dobře, tak to teďka necháme. V každém případě tuhle tu Demonic Blood potřebujete k tomu, abyste si k sobě vlastně přivázali nějakého toho familiéra, vlastně nějakého toho patrona, jako v Harry Potterovi, sovu, žábu nebo tak něco. Takže určitě to si myslím, že si uděláme někdy příště, protože právě díky tomu, že uděláme tuhle tu magickou věc, tak ukazoval jsem už tu čarodějnici ve videu. Nevím. Já si myslím, že ne. Já jsem tady něco našel. Pokud už jste to jednou viděli, tak se vám omlouvám, že vám to ukážu znova. Hele, pamatuj si. 420, 390. Dobře. No, já jsem to zvládnul sám a on to nebylo 390, ale 790. Tak, dobrý. Ah, ty jsi mě mystifikoval. Já jsem to blbě přečetl, ale věděl jsem to dobře v hlavě. Tak a tady někde je čarodějnice, která... A to je ona, jmenuje se Alexandra Wolfen, pokud jste ještě neviděli, tak teď ji vidíte. Takže zdravím všechny Alexandry mezi váma, i Alexandrině a tak dále. Prostě všechny. Alexandrovce taky. Všechny Alexandrovce. Jak vidíte, tak tahle ta teta se se mnou zatím nechce bavit, ale až provedeme ten rituál, tak já budu vyspělejší a bude to v pohodě. Ale já už jsem vám ji asi ukazoval, ona se tak sympaticky směje. Já, že tahle ta usmívavá slečna paní babička. Já si myslím, že tu jsem úplně v pohodě, jako už jednou tady představil, ale tak co? Tak co? Máme tady hosta, ne? To je dobré mít ve videu hosta. No ještě. I hostkyni, i hostinu, to je vždycky dobré. Jo, hostie a tak dále. Klidně, hostie a tak, to mi krásně připomíná jednu epochu. Dobře, v každém případě, já si myslím, že bychom mohli pokračovat. Teď se nám tady povedlo zabít Leonarda, což je bezva, protože máme tu jeho urnu a tím jsme si vlastně splnili, dokonce i Enchant Book z toho padla. Jo, když hodíte Enchant Book do tabletu, tak bohužel si ji nemůžete tím namnožit. Počkat, Book. Tak, vidíte, že tady máme enchantovanou knížku, ale takovouhle obecnou, která neumí vůbec nic, takže pokud do tohohle hodíte nějakou knížku, přijdete o ní nenávratně, nedělejte to. Tak, teďka mrkneme do toho questbooku a pokud vím, tak jsme tam někde nějaký quest splnili a buď to bude ve čtyřce, jo, ve čtyřce to byla ta mapa, jasně, to nic zajímavého. Tak, anebo trošku níž, desítka, jo, tady máme jednak ten žabí pařát, protože když jsme vyčarovali tu žábu a ona umřela, já jsem ji samozřejmě nezabil, ne, tak jsme z ní získali nožičku, což je super, protože díky tomu vlastně můžeme dělat nějaký nový druh rituálu, můžeme třeba udělat, já nevím, že budou pršet žáby z nebe, nebo si tu žábu na sebe můžeme uvázat a tak dále. Jako, je tady víc věcí, ale tohle jsem si tak nějak vybavil, prostě odemyká to nový rituály. No a tadyhle, co jsme splnili, tak je ta urna Leonarda, dostali jsme ji teda ještě jednou. Což je fajn, nevím, jestli by se to Leonardovi líbilo, ale my je možná můžeme spojit teďka. Možná Jo. jo, a na co se vlastně používají? Já jsem se na to teda nedíval, takže já zůstávám pořád u toho, co jsem říkal minule, že by vám to mělo umožnit nějak vkládat do toho lektvary a využívat, já nevím, možná jenom Witcher lektvary. Jo. A využívat nějak tu magii pomocí nějaké hůlky, tak jako abyste nepřišli o ty lektvary. Chápete, že sem si dáte tenhle ten Brew of Harming a když budete mít nějakou tu magickou hůlku, jak by se to teoreticky mohlo jmenovat? Twig, anebo počkat, jak se jmenuje tohle? Sprig, Podle tak já mě. zkusím Sprig. Ne, tak ten je tady jenom jeden. No, zkrátka nějaká hůlka by potom měla dokázat využít tento nonci. No hele, pokud si otevřeš tu questbooku, tak vyzvedni tu urnu taky. Mě zajímá, jestli ta obyčejná měla jenom jeden slot. Jo, dobře, dobře. Mami. Aha, tak to je super. Jo, má jenom Tak jeden. já se omlouvám za problémy s Windowsem, on se mi pořád snaží aktualizovat, i když ještě nepochopil, že nechci prostě další verzi. On normálně mě ani nenechá si zachovat soubory, on mě prostě všechno smaže, hajdalák, já nevím, oni to myslejí dobře, ty kluci, ale Pepiku, co jsi to proved, prostě. Máš tu urnu? No, mami, mami. Tak se pojď podívat ke mně a půjč mi. Počkej, to je moje babička. No já na ní budu hodnej, zeptej se babičky.
To je moje babička Leonard. Jo, tak tady vidíte, že do Nakašiho Leonarda jde vrazit jenom jeden lektvar, za to do tohohle už jdou vrazit klidně i dva, takže pravděpodobně to bude fungovat nějak tak, jak jsem řekl, ale na to se ještě Ježíš uknem. Maria. Dneska máme, no co, aspoň tvoje babička se trošku protáhne. Ježíš Maria, no dobře. No, jinak jak jsem na začátku jsem házel ty Charged Atomstony, tak pokud se nepletu, tak takhle nějak se vyrábí, ale asi na to musí být jiná denní doba, nebo tak. No, ale chtěl jsem jenom ukázat, že jsem mi tady připravoval. Dobrý, ale co budeme dělat teďka? Jak už jsem řekl, tak je, že já se zkusím odstát vlkodlakem. Bude to pravděpodobně dost složitý, si myslím. Dobře, dobře, to bude nějaký vývar žáby. No, bez tak jo. Ne, to snad zase ne. Mrkneme na tu Circle Magic, já jsem si ji nechal omylem tam v té truhle, zatím jestli můžeš, tak si myslím, že musíme použít tu Wolfsbane, takovou tu kytičku na vlkodlaky. Tak a myslím si, že budeme potřebovat taky Wooden Ash, ale nejsem si jistý, já se radši mrknu do knížky, já už to tady mám přímo i nalistované, takže to bude, jo, tady mám ten Rite of Charging a tohle byla strana 87, pokud se nepletu. Tak, už mám ty Wolfsbane. Ty jsi to řekl za mě, jo, tak. Jo, tady vidíte, jak se očistit od lykantropie. Potřebuju po tobě, abys vyrobil Teklok Kit, jestli můžeš. jo, tak Black, jo, něco. To je takový to, jak jsme se tím bodali tou jehlou, jestli víš. Jo, vím, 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 vím. To jsem rád, že víš. Tak, teďka potřebujeme Silver Sword. Dobře, ten nevím, jestli někde máme, nebo jestli budeme muset vyrobit. To bych radši nevyráběl, ale asi budeme muset. No jo, ale my ho tady asi nemáme, takže tím pádem potřebujeme furnejsku. Normální pokud možno, takže cobblestone, nevím proč jsem si ji tam nikdy nehodil. A budeme potřebovat takový ty silver deposit tento nonci. Já si myslím, že to připravíme a za chvilku se vám ozvu. Tak jo, hele, teďka mě ještě tagni. Už to mám, už to Jo, mám. v pohodě, tak jo, tak poletíme teda k tomu rituálnímu tentononcu. Já už dokonce tady mám nějaký silver depozity, ale teď to ještě chce Golden Sword, jestli teda mám. Jo, mám dokonce, to je dobré, vidíte, Citron řekne, připravím si to, ale jako nemůžete říct, že jsem si nic nepřipravil, zase to vacha, jo, my tady připravujeme každou epizodu. No rozhodně, Tak, rozhodně. rozhodnopádně, tak a teďka tam teda přidej tu Teklok Kit se mnou. Ano, výtažek z citrona. To je přesně ono, do limonády jako dělané. Tu Wolfsbane tam taky máme, viď? Tady je. Kam ji mám dát? Tady? Jo, klidně tam. Tak, já tam dám ještě diamond. Ty věci se můžou házet i na zem, takže prosím tě, nezapínej si vysavač. Dobře. Tak, a mám tady Brew of Love, to už jsme si jednou dokonce i vařili. Teď vám bohužel nepovím, doufám teda, že je to ono, počkat. Brew of Love. Ale už jsme si to vařili jednou, jen si nepamatuju ten recept teďka. Jo, tady to vidíte dokonce. Takže to nebylo nějak drahé, protože Whiff of Magic to je přímo z nějakého saplingu. No, tak to byla docela pohoda. Dobrý, to potřebujeme teda taky, s tím, že je tady momentálně 6 věcí. Kolik je potřeba? 2, 3, 4, 5, 6. Teď by to mělo být všechno. Altar Power 10 000. Tak, dámy a pánové, teď řeknu ještě jednu věc. Pokud jste vlkodlaci, doufám, že se mi to nedespoune, na nultém levelu nebo prostě úplně na začátku, tak vůbec nemusíte být tady v tom kruhu, můžete jít někam do háje, ale jelikož já už jsem asi na třetím levelu toho vlkodlactví, musím tady stát, tak teď jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. A já jdu úplně dopryč, protože já chci bejt. Dobře, ty běž pryč a já si doletím ještě pro jeden ten grás tento nonc. Hele, ale jako říkám si, že teoreticky, když jsi tam označený ty, tak by to na mě nemuselo působit, když bych u toho byl. Co? Jako teoreticky ne, ono fakt bys musel stát vevnitř a navíc já bych tě musel mít jako tagloknutýho, takže nevím, můžeš to zkusit se sem postavit a když tak si to vyexpíš, ne, to máš hnedka. To je asi dobrý. Děkuji. Jak chceš. Jinak já jsem si uvědomil ještě jednu věc. Tohle to je Tear of the Goddess, ale my tam máme dát Breath of the Goddess. Takže prosím vás, nespleťte si to. Ty itemy jsou hrozně podobné. Z toho Tear of the Goddess já jsem vařil spoustu těch lektvarů, třeba ty jo, ten nevím, jestli ten Harming si myslím, že jsem z toho vařil, ten Demon's Bane nevím, já jsem tam toho házel tolik, že už ani nevím, ale v každém případě potřebujete tam mít tenhle ten s tímhletím stromem. Kdybyste nevěděli, jak se to získává, je to hrozně jednoduchý, jenom pálíte birch saplingy v té Witch's Oven. Dobrý, teďka už by to mělo být vážně všechno, dokonce pokud se nepletu, tak máme i půlnoc zhruba, takže jdu na to. Jo, Schválně, tak pojď tam schválně. to. Poznáme to podle toho, že mi přibydou nějaké kapičky krve, protože v tom mě to vlkodlactví trošku omezuje.
Potřebuju na to A Cat Familiar, což teda nepsali v tamté knížečce, ale naštěstí mi díky tomu, že máme ten teďka to srdce toho démona, tak by to vlastně mělo fungovat. Aspoň pokud se nepletu a mohli bychom si někoho na sebe teda navázat. Nevím, jestli tady teda máme ochočenou kočku, nevíš? No, tu nemáme. A možná tady máme někde ocelotí vajíčko. Já jsem si ho možná nechával v truhle u sebe, tak se potom půjdu podívat. Případně my jsme to ještě připravili. Ale je dobrý vědět, že na to teda potřebujete kočku. Já jsem chtěl nechávat tohleto bindování na příště, ale to nevadí. Ale mám Tak. ho. Máš ho? Tak to je bezva. Já jsem věděl, že jedno tam bylo. Já jsem to teda tady jakože dal, aby neutekla, a ty jsi mi to tady rozbil, aby utekla. O, už na mě kouká. Kouká na mě přes ovci. Pojď prosím tě odstrčit tu. O, počkej, počkej, nechoď sem, nechoď sem. Dobře, nejdu tam. Počkej, ty mi to tady shiftuješ, běž dál. Já nic nešiftuju. Tak to je blbý, protože já na ní nedosáhnu. Rybičku, pojď si pro rybič. Ty jedna, ta kočka je ale kráva, počkej. Já si musím sundat asi toho ještě víc, tak já se svleču, to se jí bude líbit. Tak počkej, ty jsi to Ježíš tady Maria. zadělal. No? Hooligáne. No a protože jsi mi to rozbil předtím. Já to nerozbil, já to postavil. Tak počkej, teď se plížím. Plížím se. No. Kočko, já se plížím. Dobře. Ježíš Maria. Kočka Maria. Tvé vábící procesy jsou dosti zajímavé, ale dosti zvláštní. Shiftujo. Hele, ta kočka právě leze pod tím velkým ramorovým myši. Co si o tom mám myslet? No, bude to v tom nějaká spojitost určitě. Bez tak jo, hele, ona jde po emeraldech, tohle to je zlatokočka, to je zlatokopka. To je Emerald kopka kočka. Jo, černá kočka, super, tak jo, Jej. já mám kočku, černá kočka se střelen. No výborně, tak to je dobře. Takže tu si teďko potřebuješ k sobě při tento. Přesně, já doufám, že se za mnou portne, protože my už bychom teoreticky měli mít všechno. Hele, můžu tě poprosit, aby ses na mě portnul a pozbíral všechny tyhle ty věci, a tě tam potom můžeme jenom vysázet. Jo, vlastně. Tak si to prosím tě vezmi k sobě, protože kdybych to měl mít já, tak potom to budu zase hledat. Dobře, potřebujeme The Odor of Purity, potřebujeme Demonic Blood, tu už tam mám nahoře připravenou, nebo vlastně už dokonce tady. Počkat, ne, takhle. A Diamond Vapor, kde mám Diamond Vapor? Teď jsem ho měl u sebe. Nepoložil jsem ho? Ne, mám ho, mám ho, mám ho, už jsem ho viděl v rohu inventáře. Tak, dobrý, to už se nám bude destilovat, což je fajn. Mrkneme, co ještě potřebujeme. Potřebujeme Tear of the Goddess, proto skočím Whiff of Magic, jasně. Dobrý, dobrý, dobrý. No, v každém případě, nevím, jak náročný to bude na energii tenhle rituál, ale je to hodně pokročilý. Možná bychom si dneska ještě mohli pokecat s tou čarodějnicí, když o tom tak přemýšlím. Možná bychom to mohli stihnout. Ještě taky zavoláme, anebo půjdeme na návštěvu. No Ona bude jasně, není ráda. vůbec problém. Chci zatím vysvětlit tu šipkovanou. No jasně, povídej. To si chodil normálně po... Takhle, děti se rozdělily na dvě skupiny a s tím, že jedna kreslila šipky a vymýšlela úkoly, schovávala okolo těch šipek, nebo takhle, po šipkách si došel k nějakému stanovišti a na tom stanovišti někde byl schovaný papírek. A když to našel, tak tam bylo třeba, já nevím, že každý z vás má udělat 30 kliků, jo, nebo že má něco, odpovědět nějakou hádanku nebo něco, prostě něco splnit, takhle, jo. A až když jste to splnili, tak jste mohli jít dál. No a měli jste za úkol dohnat vlastně ty ostatní, že jo, ideálně, anebo dojít až na konec tý šipkovaný. Tak Já nějak. tak. No tak jako nějakou obdobu tohohle jsme asi hráli, no. Jo, tak aspoň, že tak. Já jsem myslel, že myslíš třeba sekáče, to je taky dobrá hra. Sekáč, jak se hraje sekáč? No takhle se vezme partička dětí, jo, postaví se k sobě, jako do hloučku, víš? No. No a vyhodí se do vzduchu sekera. A do kterého se to zasekne, tak ten je sekáč. To je dobrý, to je něco jako louskáček, znáš louskáčka? Znám, to je, že se položí hlava na koleje a komu nejvíc louskne, když projede vlak, tak to je louskáček. Přesně tak. No jo, to znám taky, ale takovýhle věci nikdo nehrál ve skutečnosti. Co ty víš? No já si myslím, že ne, ale tak nám napište, jestli jste něco z toho hráli. Snad jsem to vysvětlil dobře. Ne, kočko, kočko. To Tak je počkám. připomíná takový ty pohádky Toma a Jerryho, jak tam byl ten strýček z Ameriky, ten, co zpíval, jodloval, a on vždycky kočko, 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 pojď sem. Jo, to dělal. No, to dělal, měl takový fousej dlouhý. No tak dobře, v každém případě já doufám, že ta kočka nemá dlouhý vedení a je z ní čarodějnická kočka, která se jmenuje Simpkin. Ty jo, ale vypadá úplně stejně. Ne, nevypadá, vypadá jinak, Ne? potom se podívej na video, má dobrý očiska.
Jo, tak, takový Hele, oranžový. zkus mě hitnout. Ty Hej! jsi mi praštil kačko! To jsem nechtěl, to je rasismus! Jak rasismus, slepice útočí na kočky. A teďka pojď sem, prosím tě, ještě mi posloužíš jednou. Ježíš Maria. No, Tak, naměř na tu ano. kočku, Ano. zavři oči Ano. a klikni. Čím levým, pravým, kravým? Normálně, jako kdybys jí chtěl praštit, ale ty samozřejmě kočky nemlátíš. I teď Aha, jsem vyprošil. to mi neubralo, to je zajímavý. No nic, v každém případě, očividně to funguje, když hitneš mě, tak to dá dymičí a tím pádem my bychom navzájem si měli bránit v tom, abychom umřeli. Nevím, jestli to tak skutečně bude fungovat, ale i díky téhleté kočce, která teďka se mnou bude chodit, tak bych vlastně měl udělat dojem třeba na tu čarodějnici. Dobrý, tohle bychom měli, prosím tě, naskládej sem těch 6 věcí, co si předtím měl u sebe. Jasně, snad si budu pamatovat, co to bylo. No a já se zatím Tak. pokusím. Pamatuješ si ještě ty čísla? 48, 15, 16, 23, 42. Jo. Ne, 420, 790. Jo, koukám, že už to je 60 bloků ode mě, takže byl jsem blízko. Dobře, kde pak je ta Alexandra? Tady je to ona? Je to ona? Není Aha, to a po vidíte to! cestě? Poraz. Není to pocestný? Je to pocestný. Poraz moje zlatíčko a přines mi jeho oko. Aha, a pak si se mnou pokecej. Dobře, Ježíš takže Maria. máme zabít nějakého jejího mazlíka, s tím, že ale já samozřejmě nevím, kde je, takže na to se budu muset ještě podívat. V každém případě mohl by to být docela pěkný boss fight, protože nic nevidím. Tamhle vzadu strom, tak ale to asi nebude on. V každém případě jako chovat takový strom, to může být docela nenáročné. Teda vlastně taky ty stromy jsou občas neposlušný, znáte třeba Groota, no. V každém případě Hele to, a není to pavouk? myslíš, že její, no to nevím teda úplně. Já jsem si tak jako říkal, z koho padá v oko, říkám Enderman, tak to jako říkám, to asi nebude její mazlík. Je takový velký černý, to bude něco jiného. No ale prostě pavouk, víš Já jsem to co? pochopil, že jsi chtěl říct milenec. No počkej, takže pavouk. No, Tak, zkus to. zkusím to. Ale já si myslím, že ona má nějakýho special, jako plně Jo, moba. takhle. Jo, dobrý, když na ní kliknu, tak ono mi to vyvolá dokonce i toho jejího mazlíka. A teďka, když jsem ho zabil, tak mi padlo konkrétně oko toho jejího pavouka. Takže teď by to mělo fungovat. A A byl to přidala pavouk. se do mého kovenu. Jo, byl to pavouk, ale jiný, takže jako měl si pravdu i neměl. Oh. Dobře, teďka na to je, myslím, nějaký speciální kámen. Když bych zadal stone, bude tady, vidíte někde modrý kámen? Nebo takovou No. perlu, ender perlu, ale modrou. Já nic nevidím. Tenhle, ten, to je on, sear stone. S tím, že teda já bohužel nevím, jak se připravuje, takže na to se mrkneme až příště, ale v každém případě, kdybyste věděli, klidně napište. Momentálně už mám jednu čarodějnici ve svém kovenu, což já nevím, jak bys to přeložil, jako To sabat, je, krupa. no, to prostě babinec. Ten je dobrý, dámy a pánové. Co jsi to proved, Pepiku? Tak jo, tak to je teda členka mého babince. No dobrý, babinský. Hele, já se přesunu domů, nebo jestli to zvládneš ty tam být dřív, dáme si závod. Ty už tam jsi? Já jsem se portnul na tebe, protože se mi nechtěl lítat. Jo, dobrý, takže jsem tu dřív. Dobrý, tak pokud se nepletu, tak teď bych tady někde měl mít tu svoji čičinu, vidíš ji? Jo, akorát, hele, nevím, jestli tam mám všechno. Jo, jo, je tam všech 6 věcí, takže mělo by to takhle fungovat. Tak jo, tak jo. Dobrý, tak já jdu pryč. Dobrý, dobrý, uvidíme. Není tady můj cat familiar. Jo, já ho přejmenuji Beto Garfield. Nebo víte co, vymyslete nějaký jméno pro kočku. Prdočvacht. Ty už nikdy nebudeš pojmenovávat žádnou kočku, věř mi. Dobře, Duš. kde je prosím tě moje kočka? Nesebral jsi mi ji? No jasně, já jsem ti sebral tvoji kočku, samozřejmě. Tak já nevím, ty jsi předtím praštil, jsi hlavně podezřelý. Ne, ty jsi mě donutil, vaši přátelé, on to na mě narafičil, všichni to viděli. Dobře, tak dámy a pánové, já se jdu podívat po Garfieldovi a ozvu se vám. Tak dámy a pánové, tohle je moje nová kočka, Norris. Neptejte se, co se stalo s tou minulou kočkou, ale já vám jenom napovím, dal jsem příkaz lomeno kill a víte, co jsem říkal o tom provázání životu. Jo, takže tak. No, dobře, rip. V každém případě, jestli můžeš, tak přijď ke mně a naskládej tam opět těch 6 věcí. Teď už by to skutečně mělo fungovat a vy mi prosím vás připomeňte, že už nikdy nemám dávat příkaz kill. Jo, Odteď. prostě už se nikdy nezabíjejí. Chuligán jeden. Pardon, je to divný koníček, no. To rozhodně. Tak, já jdu pryč. Máš to tam.
Máme 10 000 energie právě teď, takže mělo by to fungovat, jsem na to fakticky zvědavý. Vzrost moje upírská sílo ze 7 kapiček udělej 10. Takže, ta knížka je úplně... ty jsi dostal průjem, nebo co jsi dostal? Teď jsem spokojený. Takže dámy a pánové, potřebujeme na tenhle ten rituál 6 čarodějnic. 6. Dneska jsme získali Ježišmarja. jednu. Takže, kdybyste chtěli vědět, jak se odnaučit upířit, nebo jak se odnaučit likantropit, sežeňte si na to pěkný babinec. No nic, já No. si myslím, že tohle by čarování mohlo být klidně všechno. Je ještě něco, co bychom si mohli ukázat ti? No, ježišmarja. No, já si myslím, že už by to pro dnešek asi mohlo stačit. Jako, já bych si ještě klidně vyvolal jednoho démona, zase jiného, ale naposledy jsme vyvolávali démona, a to Leonarda, tak nám to zabralo asi 3 epizody, než jsme přišli na to, jak ho zabít, takže já bych už dneska radši neblbnul. V každém případě, dámy a pánové, já vám děkuju, že jste sledovali tuhletu epizodu, snad se vám to líbilo. Pokud se vám líbí tato série, určitě dejte palec nahoru, napište nám to a nebojte se, brzo se uvidíme u dalšího dílu, budeme se věnovat rozhodně vylepšování našeho vybavení, abychom mohli lovit další démony. Mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc a čau čau. Čau, čau. No, a teď jsi mrtvej. Co moje kočka? Ta je taky mrtvej. Ne!